Zdravím, moje jméno je Pavla a jsem neformálně pečující. Moc vám děkuji za stažení dokumentu k péči o rodiče v domácím prostředí. Gratuluju k tomu a upozorním jenom, že je to na cestě do vaší e-mailové schránky, ale víte, jak to chodí. Může to spadnout do složky promo, hromadné, spam, takže se podívejte i tam. Ještě jednou gratuluji k tomuto rozhodnutí, ale mám tady pro vás ještě něco hodně důležitého, takže mi prosím věnujte ještě chvilku vašeho času. Jsem neformálně pečující už více jak 10 let. Nejdříve jsem se starala o tátu. Když jsem pochopila, že jeho diagnóza nám vytvořila už hranice pro náš společný čas, tak jsem z toho byla vystresovaná, smutná. Poté mu jsem brečela večer ve sprše, aby mě neviděla a nebyl z toho smutný teda ještě víc, než bylo zdrávo v dané situaci. Když odešel, tak jsem vlastně souvisle přešla do péče o moji mámu. A ten den, kdy upadla a musela postupně absolvovat 3 operace, tak ten den se mi ze dne na den prostě se mi změnil život. A to jsem tenkrát ještě vůbec netušila, jak moc zásadně se mi ten život změnil. Pečovat o rodiče, kteří teda stárnou a mají už nějaké diagnózy, nedaří se jim, je o zařizování, papírování, rozhodování, plánování, převzetí rozhodování za ně a pochopení jejich problémů. A na začátku mi nikdo neřekl, co mám dělat, jak mám postupovat, kde začít. Tápala jsem, dělala jsem chyby, cítila jsem se na to strašně sama. A to jsem netušila, že vlastně je to i finančně, že to je strašně náročný. Víte, co je na domácí péči v domácím prostředí nejhorší? Že vás na to nikdo nepřipraví. Nepřipraví vás na to, že si máte, nebo máte vašemu rodiči pomoct vyřídit příspěvek na péči. Nikdo vám dopředu nevysvětluje, jak se mění prostěradlo pod ležícím člověkem a nikdo vás nepřipravuje na tu finanční zátěž, ale ani na tu zátěž emoční. To, co teď držíte v ruce, je vlastně takovej začátek, ale upřímně samotný průvodce nestačí. A proto jsem dala dohromady 5denní e-mailový kurz. Není to snadné, ale zvládnete to 5 kroků k péči o stárnoucí rodiče, kde vás krok za krokem provedu vším tím, co potřebujete na začátku vědět. Všechno, co jsem se za ty leta naučila, často bolestivě a draze a s velkým stresem, vám předám v jednoduché a srozumitelné formě. Dozvíte se, proč být s rodičem při sociálním šetření, nebo taky proč kobereček u křesla vašeho táty, který tam má už celý život, tak proč najednou může být potenciálním rizikem. Je konec s hledáním informací na internetu, obvoláváním úřadu, poptáváním se u známých, kteří už to mají za sebou. Za pouhých 199 korun vám tady nabízím své zkušenosti, podělím se s vámi o své zkušenosti a hlavně nebudete v tom sama a věřte mi, že to je jedna z těch nejcennějších věcí, který v dané situaci můžete být, nebýt na to sama. Klikněte na tlačítko pod videem a dejte si šanci zvládnout tohle nelehké životní období s větší lehkostí a jistotou.